Roblox je ten nejlepší na celém světě. Roblox je ten nejlepší. Roblox je ten nejlepší. Roblox je ten nejlepší. Roblox je ten nejlepší. Hej, Roblox je ten nejlepší. Roblox je ten nejlepší. Have you Hanks? Kuba je fakt profík. To přece jsem říkal, že to bude moje jediný video, ale spím u Kuby na jeden den. Ještě naposledy tady spím. Roblox je ten nejlepší. Co si děláš ty blbé? Dělám z toho každý den. Dělám z toho každý den. Tak to dělej, dej ty Hej, ty přestaň, protože to je nutný. Ale co budu dělat já? I to bude naše protestí. A co budeme, když to budeme pokračovat? Hej, to ne, ale ty půjdeš do popelnice. No mi neříkej, Tak ty jsi pěkně hloupá. děláš to tak vymeně, děláš to tam více, děláš to nemožně. Hej, ale ty půjdeš domů, ale půjdeš koukat na Netflix. To bys koukal na Netflix. You going crazy? Chceš to tady dělat, pokračovat. To ne, protože to vyplejtává elektriku. Ale trika není, musíš tam poupit, když to děláš, dělej to. To ne. Hej, Roblox je ten nejlepší. Toto má nejlepší grafiku. Má to 4 minuty, ale i dobré. Děláš to, tak pojď ke mně, děláš to tak. A já dám, co nemám sobě. Hey, yo, Moby, you going crazy? A to taky náda, chcete napat, co potom pojde. Hej, to fakt nedovolím. Ale dovolím. Nedovolím a přestaň na tě fotím do prše. Hej, Kuba je fakt profík. Kuba je profík. A já nekybnu. Tak jo, měním názor. Kuba je noob.